Takže ahoj lidi, vítám vás u 5. videa The Shake and Fidget. Takže nacházíme se na světě 20, je to postava Jirko 1. Super postava. Úroveň 37. A mám 2 nový epiky. Fignedovu hrobu a kosu. Super. Cech. No. Lagy. Tak. Lagy. Super. Půjdeme podzemka. Nebo ne, do arény nejdřív. Gabca 2004. Asi jo. Dáme, pánové, jdeme na ní. Tu možná dáme. Dělej! Vítězství! Porazili jsme 39, super. A teď by se povedlo podzemko. To byl brácha. Surový napič to nedáme. Čekejte, volá mě táta. Chvilku, já to teď stopnu. Tak čekejte. Jsem zpět, lidi. Tak, nedali jsme surovýho hupiče, jak to? Jo, to je 46, aha. Špekovinen postižený. Já nemám hubičky, ne. Ach. Lagy. Opravdu se omlouvám za ty lagy, já se z toho pokakám. Už? Tak já to stopnu, než to načte. Jsem zpět? Už to neblbne? Šoupni se, Ondro. Šoupni se, já se potřebuji vytáhnout. Čekaj. Jsem zpátky. Lagy, ne. Dost, Pavle, do prdele. Můžu poslouchat? Tak, konečně. Tak. Na tom světě už asi moc to neuděláme, jak se přesunou na svět. Taky S20. Ale tady máme našeho Ondra 120. Kurňa. A ságy. To už. To se budu muset stopnout. Jsem zpátky, lidi. Už by to nemělo blbnout. Ale stále to blbne. Neblbne, super. No, tak jak se můžete všimnout, úroveň 4, to jsem začal hrát včera. Tak, a tady se postava se mi vůbec nelíbí. Takže jdeme do volb. Já se opravdu omlouvám za ty lagy. A změním. Mě oči. Hry. Tak, co bychom si dali?
divní. No třeba tohle. Nebo či takový nemám. No. No třeba tohle. Extra. No takhle. To se mi líbí. Si musíme plácnout. Jo, bylo to s mýma ručičkama. To nebylo vtipný. No slagy, ne. Jo. No, jaké to máme? Půjdeme do arénky. Level 3, Marshul, nebo Marshul, nevím jak se to čte, divný. To se mi nedá. Taky, že jsme dali. Super. No jo. A dobře lidi, já si s vámi pro toto video loučím, doufám, že se tady to video líbilo, bylo trošku se zmatkama, ale snad příště to bude snad dobrý. No, jestli se video líbilo, dejte like, odběr, nezapomeňte psát do komentů a ještě se mluvím tím lagům, co byly. A už nevím, co říct. Takže u příštího videa... Ne, to je blbý. No určitě se vám loučím u příštího videa. Vidím.